Ahoj, jsem Paul Filip z Resenshine a proč tentokrát chystám Cepín? Protože bych tě chtěl moc rád pozvat na online rozhovor s obrovskou horolezeckou legendou, kterým je Petr Habeler. On se svým parťákem, Radimem Nemesnerem, vylezl jako úplně první člověk na Mount Everest bez kyslíku. A pokud určitě máš na ně nějaký zajímavý dotaz, tak se zaregistruj a my se určitě zeptáme, proč třeba vylezl potom jenom dalších 6-8 tisíc na rozdíl od Reinholda, nebo jak pracoval s motivací, nebo se strachem. Takže určitě se přidej 25. na online rozhovor od 18.30. Tak jo, tak Cepín zdar, čau.